Byl páteční večer, fanoušci čekali a Gelluovi nezbývalo nic jiného, než natočit novou epizodu 90 vteřin. Urychleně tak vstal od svého stolu a vydal se směrem do studia. OK, pak si sednul, podíval se na video z koťátky a potom se konečně zvednul. Kráčel ke studiu a bylo mu úplně volné, že stoly všech kolegů jsou prázdné. Pak mu to ale docvaklo. Jeho ptačí mozeček se tím ale netrápil příliš dlouho. Kráčel přímo do studia, které je v přízemí, takže není potřeba nikam jezdit výtahem. Jeho cesta do studia byla přímá, bez žádných zbytečných zdržení. Dobře, musel si odskočit. Po vykonání potřeby si umyl ruce. A nyní odlehčen pokračoval ve své cestě. Cestu z kanceláře do studia Gellu absolvoval již mnohokrát. Proto mu vůbec nebyla cizí a v žádném případě se nedokázal v budově ztratit. Gellu moc dobře věděl, že schody nahoru ho do studia v přízemí opravdu nedovedou. Gellu, opravdu ne. Tak jo, můžeme začít. 90 vteřin. Po velikém nátlaku fanoušků bylo vydání The Stanley Parable Ultra Deluxe edice odsunuto až na rok 2020. Vývojáři dle svých slov mají sice času přebytek, nesetkávají se v průběhu vývoje ani s žádnými technickými potíži, ale hráči prostě nevěří, že by se dala nová verze jejich oblíbené hry připravit v tak krátkém čase a prostě raději prosí o odsunutí termínu. Nechcete už hrát Man of Medan sami? Teď budete mít možnost se o příběh podělit se svými přáteli. Tento takzvaný Friends Pass dovoluje na PC, PlayStationu i Xboxu pozvat do hry hráče, jejíž hru nevlastní, a to v režimu Share Story. Příliš to ale neodkládejte. Tato možnost bude totiž ukončena 6. ledna. V Česku máme velkou akvizici. Facebook koupil studio Beat Games stojící za extrémně populárním Beat Saberem. Vzhledem k tomu, že již v portfoliu vlastní Oculus Rift, je to celkem logický krok. Uvidíme tedy, jakým způsobem se to promítne v dalším rozvoji hry. VR je totiž v poslední době značně rostoucí segment a začíná pomalu pronikat i do zemědělství. V Rusku se totiž rozhodli osadit do jinice VR headsety. Chtějí jim pouštět malebné pastviny a zjišťovat, jaký dopad to má na jejich dojivost a stres. Snad tedy jejich mléko nebude způsobovat kinetózu. Přišel černý pátek! A ne, nevracím se do dětství k Robinsonu Crusoeovi. Chtěl jsem vás pouze upozornit na fakt, že rozjetá americká obchodní tradice se dostává samozřejmě i sem k nám. Doporučujeme tedy projet všechny známé herní obchody, jestli tam náhodou na vás nečekají nějaké dobré slevy. Užijte si zbytek pátku, uvidíme se u dalších 90 vteřin. Na konci by vám Gellu velmi rád doporučil to horní video. To je to nahoře, Gellu. Ano, přesně to.